Ahoj, mějte, mé jméno je Buk a já vás jenom dalšího videa ze hry Guild Wars 2 Secrets of the Obscure. V minulém díle jsme pomáhali tady napříč Amnitasem zachraňovat všechno, co jde, ničit rifty a prakticky bojovat proti Kryptis. Ale na konci dílu nás kontaktoval ten žabák Zizel a řekl nám, že tady má místo, který ho doslova přitahuje, že slyší nějaký hlasy nebo nějakou energii nebo něco takového a že prostě strašně zajímá, co tam je. Pořádně neví, co to je, jako může to být ten Isgaran, který ho stále hledáme, ten ztracený wizard, anebo to může být Kryptis, kdo ví, to každopádně dneska zjistíme, takže my se nacházíme tady u waypointu, někde v Bastion of the Obscure, a tady někde by tam měl čekat Zizel a měli bychom začít kapitolu Into the Obscure, což je název celé expanze. Každopádně, máme tady nějaký event, který nás vůbec nezajímá, nás zajímá tahle kapitola. Tak, kde je Zizel? Já myslím, že to byl Zizel. Ok, Richiku, nevím, co tam děje, ale ty mi to určitě povíš, jo. Wayfinder, Zizel called on Urchik and Glade to assist you in the Bastion of the Obscure. I'm not sure what we're even looking for. Oh, what does Glade mean by that? Glade can sense something. She's not sure what, but she thinks it's Maban. I don't know what it is, but I trust her always. Let's see what we can find. Zajímavý, takže máme tady Richika, který byl pověřený jako tím, aby nám tady pomohl a asistoval nám společně tady s Glade, nebo s Gladeem celým názvem. A co je zajímavé, je, že tady Gladeum něco cítí a není si taky jistá, co to je, a tvrdí, že si myslí, že to je Mabon, který, jak víme, tak jsme ho tak trošku uzemnili v minulých dílech, takže že by tady byl nějaký zbytek Mabona nebo něco úplně jiného, to velmi rychle zjistíme, takže prozkoumáme tady ty haly. Only the smells of fighting and fear. Tak Archik je smutný, že jsou tady ty haly, jakože jsou to obrovský haly, naprosto prázdný, že tady není žádný Astral Ward, je tady jenom takový ten pach strachu a bojů, což samozřejmě není dobrý. Nám se teda zúžilo vidění, máme tady nějaký trackování achievementu, že máme pomoc v hledání, no tak jdeme. Pozor, no nevím, co hledáme. Co tohle znamená? Nemůžeme tady teda mít žádný mounty, takže tam nevyskočíme. Každopádně tady něco je, nevím, co to je. Musíme se pojít dál, jestli to je něco dalšího. Nebo jestli to byla jediná věc, ok. Víc hal. A kráva. Dobře. Prostě prozkoumávat, dobře. Co dělá tady v halách pomatená hnědá kráva? Nevím, Milka se ztratila. Jestli tak pokročím dál, mě by znamená, jak se dostat na fontánu. Tak, máme tady nějaký oltář a hromadu krys, takže to vypadá na nějakého krysího krále a má tady své podané. To je krásný. Tak až by na tu fontánu se mi nepodařilo s ním dostat, ale dostali jsme achievement za tracking, dobrý, tak Glade něco našla? Rychle, rychle, rychle! No, utíkám, utíkám, tady jsou sami mrtví. Urchik doesn't smell anything besides death, Glade. Let's continue the search. Tak Archik je smutný, protože cítí jenom smrt a vidí tady další a další jeho přátelé, kteří jsou tady mrtví. Ale musíme pokračovat dál, takže pokračujeme tady za Gladeum a zkusíme teda pokračovat v hledání, jestli něco najdeme. Tak, vylezli jsme z těch hal. Něco nám ukazuje. Kryptis! Kryptis? Oh, is the commander learning to read Gladeum's gestures? Or the Kryptis's tactics. Ooh. But Glade is a good leader.
Tak my jsme se dokázali naučit číst ty gesta, co ukazuje Gladium, což jako v tomhle případě asi nebylo úplně těžký, protože nás tady přepadly další kryptis. Tak to by bylo. Ryčk tady střílí to bouchačku, jsem se ní nevšiml takovou bouchačku. Dobrý. Každopádně kryptis poražení. Gladium, co tam máš dál? Skrid recognizes this. It's one of the housings that Maban used for his most valued artifacts. But no artifact. Do you think the cryptus got to it? No, this way. Glade says it's nearby. Takže tady ten stojan tak je něco, kde vlastně byl uložený nějaký artefakt, nebo ten Mabon dává do takových věcí artefakty, většinou ty nejcennější artefakty. A tady žádný není, což znamená, že ho kryptis sebrali, ale prý Gladium tvrdí, že je tady někde blízko ten artefakt. Takže nám něco ukazuje. Dobře, takže to je ten artefakt a prý to chce nás. Jak chce to nás? Dobře, ale tak seberem artefakt. Okay. Why'd you stop fighting? It's not worth it. Killing you. Amir-san, without bloodlust, how humble you are. I'm honest. I don't blame you for hating me. I don't blame your fear. My kindness killed for less. I am ashamed. Oj. Tak měli jsme tady nějakou vizi, kterou nám dal ten artefakt, kde jsme viděli Mabona a poprvý Isgarena, jak vůbec vypadají, a měli jsme s sebou konverzaci. Vypadalo to, že teda, nevím v jaký fázi to bylo, jestli když už začíná být posunutý nebo ne, ale Isgaren teda Mabona moc neměl rád. A ještě mu vyčítal opět, že je Mursat a že není jakoby takový krvelačný jako v ostatní Mursatové, což jako opět mi někdo připomíná, že je Mursat, což se mu úplně nelíbilo a prostě on takový nebyl. On byl takový prostě hodnej a za svůj celý druh se prakticky styděl, což jako na druhou stranu ho šlechtí. A Richie nám říká, ať otevřeme oči, protože máme tady problém a ten problém byly tady ty útočící krypty, který jsme tady v boji zahnali. Jasně, jsme naprosto v cajku, díky Richieku. Maban, Isgarn was... I don't know what it means. They were fighting. Who was fighting? Maban and Isgarn. Maban sounded different. Maybe he hadn't ascended yet, I'm not sure. Urchik has heard of stranger things in the Bastion of the Obscure. Glade and Skrit will return to Zizzle. Let him know what we discovered. All right. I'm gonna rest for a moment. Takže to byla minulost, kdy vlastně... I've only heard Isgarin's voice once before, when I was very little. Curious to see what a pinch of Cryptus' possession has done to his mind. I don't think I'm looking forward to it. Watching you fumble your way through things is exciting, but I should at least prepare the meat for slaughter. Not worried, are you? Only for myself. I'd be missing out on the feast of the decade should my brother put you down. Your brother? No. Ceres never knew how to play nicely. I worry that all he'll leave behind are blood and scraps of your flesh. Seems like a detail you could have shared sooner. What difference would that have made? Other than to elicit a little more fear? Ceres is no Avar. But he is terrified in his own
special way. He circled you this whole time, watching, waiting. As soon as his task is complete, you'll be next. And what is that task? You're on the right path. Don't fret. Tak tohle začíná být už trošku creepy, ale budíš, každopádně. V té vizi jsme teda viděli Mabona a Isgarena, jak mají jakou rozepři. A vypadalo to teda, že je to teda z minulosti, kdy teda Mabon nejspíš ještě nebyl ten Ascended, ještě jako se nepovýšil asi tady na tu úroveň, takže to může být asi ještě hodně stará vzpomínka. Ale každopádně byla to nějaká vize nebo vzpomínka z minulosti, což je zajímavý, takže uvidíme, co ten artefakt nám ukáže dál, nebo k čemu vlastně bude sloužit. No, Erčík a Glade se vydali zpátky za Zizlem. Řeknou mu teda, co teda jsme objevili, no, víceméně nic extra. A my jsme se tady chtěli na chvilku odpočnout, ale opět k nám promluvila Peyta, kde teda nám řekla, že to bylo prakticky podruhý, co slyšela ten Isgarenův hlas, protože poprvý ho slyšela, ještě když byla hodně malá. A že je zajímavý, co dokáže, jako jenom troška toho posednutí od Kryptis. A taky se rozpovídala o tom, že to bude ještě zajímavý, protože si její bratr na nás pohoduje, doslova. Což znamená, a prakticky ona nám to potvrdila, že Serus, ten hnusnej v té jiné dimenzi, co se nás snažil zabít úplně na začátku, kdy jsme utekli, ten Serus, takový ten obrovský týpek, tak je bratr tady té Peyty, což je zajímavý. Prý by si to jako takovýhle jako drobný detail mohla jako sdělit dříve, ale neřekla až teďka. Myslím, že teda bychom se měli začít asi obávat, protože jako Serus jako není eparch, protože to je ten jako mocný vládce a ten nejvíc desivej, údajně. Ale že Serus je jako strašidelný jako ve svým vlastním směru a jakmile dodělá nějaký úkol, kterým je pověřen, tak jsme na řadě, jsme další a nejspíš z nás nezůstane vůbec nic, jenom útržky masa. Což jako je detail, který jako nemusela bez dílat, ale zajímavý. Každopádně jsme prý na správné cestě. Nevím na správné cestě jako čeho. Ale začíná se nám to jak jako rozvíjet ten příběh, takže uvidíme, co z toho vznikne. Commander, it's time. We know where Iskaren is. I'm with you. Dobře. Ok, tak tudy určitě ji nechci, tady mě mlátí. Tak vylezli jsme ven a kontaktovala nás Zouža, že ví, kde je Isgaren. You're calling me that now? What should I call you? You're no commander to me. I like the wizards and their villains. Wayfinder is more exciting. The one you're looking for is Garen. He's just there. But I worry. From everything I've gathered about him, I'm hoping it would take more than a cryptus to bring Isgaren down. I'm more worried for you than that one. Just be cautious. And hold something warm at the back of your mind. Jako upřímně, já si od té Peyty fakt nevím jako co očekávat, jako to je tak strašně mysteriózní charakter zatím. Že prostě já fakt nevím, jako je na naší straně, je proti nám, absolutně, ještě před chvílí jako to vypadalo, že jako se nám posmívá a chce proti nám poslat jako svýho bráchu, aby nám jako sežral. A bude z toho mít strašnou radost. Na druhou stranu jako teďka nám říká, že jako bychom na sebe měli dávat pozor. A jako stará se o nás. Skvělý, díky. Kontaktovala nás Zouža, že dokázali už lokalizovat, kde je Isgaren. Takže je to dobrý. Máme teda se namířit do Bastion of Celestial, která je tady nahoře. Tu. A čeká kapitola The World Spire, což je tady ta obrovská spire uprostřed celé mapy.
Takže na to se pojďme příště. Každopádně hnedka potom, co kontaktovala Zouže, tak nám Peter nás oslovila naším novým titulem Wayfinder, že to je mnohem jako lepší jak Commander, protože pro Peter nejsme Commander ničím, zatímco jí se líbí ty takový ty čarodějnický malý slovíčka jako Wayfinder, že to zní strašně skvěle. A že toho, koho hledáme, toho Isgarena, že je prakticky před námi, ale že se bojí, že to jako asi úplně dobře nedopadne. Jo, my jsme teda tvrdili, že teda po tom, co jsme všechno slyšeli o tom Isgarenovi, že teda je to mega silný jako mák a čaroděj, nevím co všechno, takže se to jako by jako dalo trošku víc, než jako aby jeden nějaký malý kryptis ho prostě posadl a nazdar, jo, tak musí být jako snad sebe bránit, nebo nevím něco, jo, že to nebude snad tak snadný, jo, ale uvidíme. Ale Peita, že se spíš bojí o nás, než jako o něj, jo, že chce, abychom my si dávali pozor a někde vzadu v hlavě drželi nějakou hřejivou myšlenku na něco pozitivního. Protože jak víme, tak jako myšlenky to tady hodně ovlivňují a když budeme myslet na něco pozitivního, tak se můžeme dostat z kdejaký šlamastiky. Takže to vypadá zajímavě, napínavě, tady povědět na ty boxíky, co mi tady svítěj. Tak, Astral Coiny, dostali jsme hromadu XPček, postupně to tady odemíkám, prokousáváme se tady teda tou story a jak to vypadá, tak už se blížíme ke konci. Už nám moc kapitol nezbývá, teďka teda půjdeme na tu Worldspire a pak tady je ještě tuším jedna kapitola, takže už máme tři kapitoly, čtyři. No prostě už se blížíme ke konci, už jsme tady v tom třetím aktu, takže příště se pojáme na tu Worldspire, takže doufám, že se těšíte, já rozhodně ano. A pokud se vám líbilo, dejte nějaký like, napište nějaký komentář a my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím ahoj!